A teď jsme víme. Moc mi to jako nejde, zatím jsme všechny spálili. Toho, ten vypadá dobře, Já nevím, jak to mám dát, abyste to viděli, tak já nevím. Prostě tady je. A tady je zatím spálený, hodně spálený je. Jo, ten je dobrý, ten vypadá dobře. Tak, drž. Jo, a kdybyste chtěli vidět těsto, takový pěnový hodně. A snad budou dobrý, snad se mi to povedlo. Zatím to nevypadá úplně nejvíc. I když možná jo.